Stejca? Hrej. Tak na začátek dnešního tréninku půjdeme na naši oblíbenou party zvířátek. Tak teď si vysvětlíme, který zvířátka přijdou na dnešní party. Takže přijde plameňák. Takže plameňák zvedne vždycky jednu nohu. Pěkně má takhle ruce jako křídla. Tak to máme plameňáka. Pak tam budeme mít lachtana. Lachtany na bříšku, ruce natažený a nožičky táhne za sebou. Pak máme pavouka. Ne, myslíš, že až do dřepu jdeme? Tak, do dřepu provlíknu si ruce kolem nohou. Chytím se až za špičky. Kačko, ukaž to. A ťape pavouk. Má roztažený nožičky. Tak to je pavouk. Co tam je dál? Kráp splašenej. Splašenej kráp. A vždycky, když se zvířátka na párty potkají, jak si plátnou. Takže když máte nějakého parťáka, tak se na ně můžete. A štíra tam. A ještě máme štíra. Štír jde na čtyři jako pejsek. A jednu nohu zvedne, natáhne do výšky, jako štíří ocásek. No, tak dobrý, takže zvířátka jsme si vysvětlili. A teďka si pustíme písničku. A zvířátka jdou na party. Tak můžem. Tak a na party přišli pavouci. Pojďte pavouci, tady dolů. A plameňáci přišli na párty. Pomalu měním ty nohy. Zůstanu stát na té jedné noze chvíli. Tak, teď přišli lachtani na párty. A když se potkají zvířata, jak si mají plácnout, tak. Nohy jsou natažený, tělo prohnutý. A teď přišli štíři. Ještě jsou tady štíři. Krabi. Tak splašený krabi přišli. A krab nesedí na zadku, vyštupuje půl. A vrátili se nám pavoučci na party. Tady dolů pavoučku. To je nějakej pedacký pavouk. A lachtaní. Ruce natažený jedeme. Nohy na zemi, nohy na zemi. Splašený krabi přišli. A tak neplácá zvířátka. Plameňáci. Tak a dobrý. Teď bychom si potrénovali pár vzad a spojíme si ho s nácvikem na hvězdu a stojku, kde budeme dělat takovýho koníka. To znamená, že se vykročíme nohou, opřeme se o ruce natažený a vykopneme nohy, nejdřív jedna a pak druhá, jako koníček, když vykopne nožičky, takže je zvedneme do výšky. Nemusíme úplně až nahoru, aby jsme nepřepadli, ale snažíme se na napnutých rukách vykopnout natažený nožičky. Takže takhle to potrénujeme. Nejdřív vždycky uděláme pár vzad
A potom uděláme dopředu, zpátky, aby jsme se posunuli, tak uděláme ty tři koníky. Tak, otočte se směrem na také kameře, budete dělat ten pár vzad teďka takhle. Tak, takže uděláte pár vzad. Myslím na ruce, na hlavu a udělám dopředu tři koníky. Tak, tím se zase posunu zpátky. Na to místo, kde jsem byl a zase udělám pár vzad. Tak, pár vzad a zase dopředu jedu koníky. A Ranku, pár vzad děláme dozadu, ne kotou. Pár vzad. Ruky, hlava musí být přitažená, brada k tělu, ruce napnutý, natažený a pořádná rána bouchnu. Tak, krásný pátkačko. A dámku, pořádný pát, zadej s kotoule. Pořádně bouchnu. Jak to se dělá? No, to nebylo skoro slyšet, on se rána jak dělá. Tak kdo dá větší ránu teď? Jo. No, to bylo lepší. A co ten kotoul ještě? Tak já. A teď to bylo ukázko. Já mám jenom koníky. No, můžete to dělat takhle jeden směrem tam a jeden tam, ať je to vidět z obou stran. A Dan dělá koníky tam a pád tam. Tak. Pořádný pády s kotoulem. A jdeme, co to je za pády. A pořádný pád dozadu. Nikdy nechoď, nestihuj se, děláš ho směrem tam. Tak. Ještě v napnutý ruce, natažený, když boucháš. Tak ještě. Ještě naposled. Každej. Tak a vy si to doma můžete ještě klidně trénovat, stopnout, tak, aby vám koní šel, je to důležité, aby nám potom šly hvězdy a strojky. Tak paráda. Tak, na dalším cviku si vyzkoušíme nějaké skoky a judistickou chůzi. Potřebujeme si připravit slalom. Můžete na to použít doma plišáky, nebo třeba toaletní papíry, prostě něco, co najdete, je to celku jedno. Tak, poprosím, pojďte před náš tady slalom. První, co budeme dělat tam a zpátky, přeskoky s nožmo, slepím si nožičky žvejkačkou a přeskakuju. A jdeme na obouma nohama a zpátky. Výborně. Tak, teď budeme skákat tak, že nad kloboučkem vždycky skočíme do roznožení. Takže hop, hop, pomalu tak, aby to bylo pořádně. Tak a zpátky pořádně, pomalu, roznožit a k sobě. Jde nám o to, aby to bylo co nejpřesnějc. A nebo u tebe není vidět skoro žádný rozdíl, pojď ještě jednou, nad tím, co je u sebe a co je od sebe. A teď to bylo mnohem lepší. Tak další, tam budeme mít ještě přeskoky, budeme skákat s otočkou, jo, stranou teďka můžeme klidně, takže budeme skákat bokem. Úplně bokem, můžeme i s meziskokem, takže na jednu stranu tam, na druhou stranu zpátky. Teď budeme skákat s otočkou. Takže se otočíme a na druhou stranu. Vždycky nad kloboučkem děláme otočku. Zkusíme nepadat. Dopadáme na ty bříška, na ty plosky pěkně. Ani ne na paty, ani ne na špičky. Jako nohy trošku od sebe. Když pak děláme tu. Když děláme chvat, taky nesmíme potom upadnout. Tak, teď si zkusíme judistickou fúzi dopředu a střídáme tam všechny způsoby, no, předuj to kačko, všechny způsoby judistické fúze, tak, jak potřebujeme. Teď je kačka teda jenom stranou, tak dobře, tak jedem takhle jenom stranou. Pojď kačko ještě zpátky, můžeme na začátek taky vyzkoušet, ale já bych chtěla, počkej, jdeme, abyste dělali mezi těma želama, judistickou chůzi, takže přidáte ty nohy co nejrychleji.
mám kačkový zpátky ještě. A teď to zkusíme ještě pozadu. Kombinujeme to s nějakým podmetem, takže začneme, můžeme začít nácvikem na osutogari, takže půjdeme zase stejným způsobem, bokem, uděláme zastavkačko pomalu u toho, já to tady vysvětlím, jdeme bokem džuristickou chůzi, postav se přes klobouček, u kloboučku našlápnu jednou nohou, jako když mám tady nohu soupeře, druhá noha vystřelí vpřed a podmete. Můžu toho plyšáka, nebo co tam mám, i podmíst. Tak, a zase průčit judistický bokem. Tak, narovnáme si to zpátky a zkusíme to ještě jednou. Adamku, pojď ty teď. Pěkně noha vystřelí napnutá, celý tělo propnutá. Tak, bylo lepší. A narovnám se ještě jedno, teď si k tomu přidáme i ty ruce, který, počkačko, ty ruce už nám tam budou připravený jako na toho soupeře. Tak, počkačko. A paráda, to bylo moc hezký, můžete se střídat klidně. Jdeme, ruce už tam jsou, jako když mám soupeře, připrav si je tam. Tak, dobrý. Narovnáme si to a ještě si dáme jedny podmety. Který třeba používáme při chvatu, který umíme, jmenuje se další haraj. Tak, kačko, pojď sem, na tu druhou stranu. Začneme z boku, přestavíme se, postavíme se stranou na šikmo od těch kloboučků. Uděláme na šikmo do mezery judistickou chůzí dva kroky a mezeře uděláme ten podmet. Takže jdeme a podmetu po zemi pěkně a zase jdu na druhou stranu. Takže dlouhý podmet po zemi, pokrčená ta noha, ta, na který stojím. Nesmím se kácet, nesmím padat, tělo mi zůstává pořád ve stejné rovině. Dobrý, zkuste tohle ten cvik ještě jednou, ten je novej, tak ať si ho děti můžou pokouknout, procvičit. Nesmím se kácet do strany. A noha, je to jako když mám, jako když tam mám ten smetáček, tu mističku, která chce smíst to smetí po zemi. Trochu pokročka. Tak, teď bychom si dotáhli chvat osutogari tak, aby tam už nechybělo vůbec nic, aby jsme ho měli opravdu dobře.
Takže potřebujeme zase parťáka, ten se nám postaví na plyšáka nebo na něco, co tam máme umístěné. Chytneme si správně ucho. Jedna ruka na hoře, jedna ruka na lokti. Tak a Kaška teď bude dělat osutogary, nejdřív úplně pomalu, takže na jeden krok. První noha jde vedle soupeře, potřebuji z druhé strany, aby to bylo vidět. Takže ještě kousekačko dál, ta noha, tak, jde vedle soupeře. Takže minule jsme se ještě netlačkačko učili, že potřebujeme vychýlit šikmo vzad. Tady nemáme mezeru, zadek nevystrkujeme. A teď poslední věc, potřebuji kameru tady z té strany teď. Tadle ta ruka není tady jen tak pro legraci, tu tam máme místo grizzly tlapy. Ta grizzly tlapa musí celou tou plochou narazit do toho soupeře. Nemůžeme mít ten loket takhle vytrčený nahoru. Jo, takže ten se nám opírá tady. Je to jako když medvěd grizzly narazí tlapou. Takže chyťkačko. Tak, takže tady máme ten kontakt. A teď, když už máme toho soupeře vychýlenýho, tak nám ta noha vystřelí dopředu a projede nám mezi těma nohama. Tak, teď... Pojď ještě to ukážem jednou v kuse. Tak. A nezapomeneme na vychýlení. Pojď ještě naposled, Adámku. Na vychýlení soupeře šikmo vzad. Tady dleta, ale ta ruka musí táhnout šikmo vzad. Kontakt. A grizzly tlapa. A noha, ukažkačko, jak projede pěkně. No, ale i tělo se nám přitom zkusí, jako když držíš toho soupeře, tak. Takže nám tam zatlačí nám tam i ten grizzly, nám pěkně zatlačí, tam táhnu, šikmo vzad a grizzly nám musí pomoct. Takže vy si to můžete teďka stopnout a potrénovat si chvat osutogary tak, aby bylo opravdu tam všechno, co tam má být. Dneska bychom začali úplně nový chvat, jmenuje se Hiza Gruma. Hiza je koleno, japonsky, takže budeme zadržovat koleno. My si ten chvat začneme trénovat postupně, ale abyste viděli, jak vypadá celý, tak se ho teď ukážeme, jestli se Adamkovi povede. Takže první krok vzad, do strany, zadržím koleno, velký volant. Ještě jednou to zkuste. Ještě jednou, kačko. Kačka tam šlápne normálně, dělá jeden krok, druhý krok, krok. Jo, to bylo docela pěkný. Tak, a my si teďka nejdřív na začátek vyzkoušíme jenom chůzi, máme tady koleje, ty si vyrobíte z nějaký šály, pásku, něco si doma najděte, dvě čáry, něčím si je udělejte. Až je budete mít, tak se budeme jenom chodit tak, aby jsme šli, budeme začínat tou nohou, kde držím loket. Takže Adámek je teďka Tory. A jdeme, jenom couveme a zase zpátky. Tak, chodíme po koleji. A musím toho soupeře docílit tak, že mu trošku zatáhnu tam, kde chci, aby šel. Dobrý? Tak až vám tohle půjde, tak si vyzkoušíme, jdeme po kolejích. Teďka Kačka bude ten Tory, bude dělat ten chvát. Adámek je uke, Adámek je mašinka. A Kačenka před tou mašinkou couve. A Kačka nechce, aby ho ta mašina přejela, takže se musí uhnout do strany a musí se uhnout na tu druhou stranu, než drží ten loket. No, takže teďka couve mašina. Budeme jenom se uhneme do strany a zastavíme. Jo? Pojďte zase, nemusíte se vracet, můžete rovnou zpátky. Takže jdeme. A jenom se uhnu. Onom se uhni do strany a zůstaň tak. Nezadržuj nohu zatím. Takže jdeme. Tak. A mašina jede dál. Výborně, to bylo správně. Tak a zase zpátky. Mašinko. Chyt si vagony. Mašinko. Teď je můj. Tak a jdeme a zase se Kačenka uhne, protože nechce, aby ta mašinka přejela. Můžeš těch kroků klidně udělat víc, Kačko, o jeden, pojď, mašinko naposled.
Tak a teďka, jak tam máme tu, tu rozjetou mašinku, tak jak se uhneme, tak když tam v mašince nastavíme překážku, tak ta mašinka nám přes tu překážku pak upadne. Jo, takže jak se uhneme, tam se zastav potom. Pojď. Tak, stojíme takhle bokem, tahle ta noha musí být tady. Tak ta noha, co je dál od toho našeho soupeře, tak se přiloží tady zepředu pod kolínko, tou ploskou, a tím nám tam vytvoří tu překážku. Jo, a potom ještě poslední věc, kterou musíme udělat, je tady musíme velký volant a tím velkým volantem takhle zatočíme. Tak, pojďte, musíme to teďka spojit. Tam narovná koleje. Tak a velký volant, přesně tak. Tak ještě naposledy to pojďte ukázat, ať si to pak podle toho děti můžou doma trénovat. Takže rozjedu mašinu, uhnu se z kolejí, udělám překážku a nezapomenu na velký volant. Takže takhle to zkuste doma potrénovat nový chvát za guruma zadržení kolene. Teď bychom si zahráli hru. Najděte si nějakého plyšáka. Když budete mít doma parťáka, tak to můžete hrát ve dvou. My si to možná ukážeme teda ve dvou, abyste to viděli. Pokud budete chtít, můžete hrát sami. Takže si dáte plyšáka před sebe na zem. Když budete hrát ve dvou, tak se postavíte proti sobě. Takhle asi, tak. A já budu říkat různé části těla, na které si musíte šáhnout. A když řeknu plyšák, tak kdo první má plyšáka, má bod. Tak jedem, připravte se. Hlava. Palce na nohách. Zadek. Pásek. Břicho. Uši. Krysa. Tak, když chytnete oba dva na jednou, tak bod nemá nikdo. Tak jedem, znova. Oči, uši, hlava, zadek, kolena, kotníky, kolena, hlava, uši, plyšák. Tak, Ačka, bod, dobrý, položíme. Plyšák budu říkat, protože děti doma můžou mít i něco jiného. Tak, připravit. Krk. Narovnejte se. Stojíme rovně. Ještě jednou krk. Obouma rukama si chytní krk. Uši, oči, nos, pusa, břicho, zadek, kolena, prsty na nohách, hlava. Narovnej se. Břicho, zadek, plyšák. Tak. Dobrý. Nedělej to. Takhle ošklivě. Položit. Připravit. Postavit. Pásek, hlava, uši, břicho, prsty na nohách, zadek, uši, vlasy, oči, břicho, nos, to už ztratilo břicho, zadek, oči, plyšák. Tak, a dáme poslední kolo. A teď přidám i nějaký cviky do toho, jo? Dřep, hlava, uši, otočka, břicho, kolena, výskok, vlasy, nos, lech na břicho, výskok, uši, břicho, pásek, zadek, nos, vlasy, výskok, dřep, výskok, kača, výskok, narovnat, vlasy, plyšák. Dobrý, můžete si dělat pašáka, kdo vyhrál. Mate. Yay!
oblíbené podsilování. Tak, připravte si obrázky, jestli ještě máte ty, co jsme už používali. Máme tady kytku, slunce, srdce, rameček. Takže až to budete mít připravený. Tak, budeme dělat u každého obrázku třikrát cvik. Takže u sluníčka, teď si to jenom ukážeme, u sluníčka se postavíme jako pejsek a třikrát skočíme nohama dopředu a dozadu. Třikrát ještě jednou, tak. U srdíčka uděláme tři žabáky, všechno budeme dělat třikrát. Ruce nahoru. Žabáky na místě, jo. U domečku přilehneme na záda, podepřeme se na lokty, zvedneme napnutý nohy nad zem těsně a třikrát takhle zakroužíme těsně nad zemí. Tak, ráda. A u kytky děláme tři angličáky, takže vyskočíme dřep do kliku a nahoru. No, takže ještě jednou zopakuju. U sluníčka uděláme nohy dopředu dozadu, u srdíčka děláme žabáky, u domečku budeme dělat kroužky těsně nad zemí a u kytky budeme dělat angličáky. Vždycky po třech. Já to nebudu říkat příliš rychle, protože každý máte trochu jiný tempo, takže budu to říkat spíš pomaleji. Takže kdo by měl pocit, že je moc rychlej, tak si místo tří může udělat pět opakování. Tak, můžem. Srdce. Až si vodu teďka vydecháte a celý posilování zkuste ještě jednou. Tak, máme tady výzvu. Dnešní výzva. Potřebujete k ní 6 ruliček toaletního papíru nebo teda něco takového, z čeho jde udělat pyramida. A sednete si před pyramidu. A úkolem bude dostat pyramidu na druhou stranu, už můžete začít, takže budete přenášet jenom nohama a nohy za celou dobu se nesmí dotknout vůbec země. Pořád musí být nad zemí. A musí ta pyramida stát na druhé straně. Jakmile se dotknete země, tak to neplatí a musíte začít znova. Teď se Adam dotkl země. No jo, se je smůla.
teď nemělo platit. Měla by začít znova. Posouvat se musíte, nevím, nějak. Je strašně pojízat. No, tak můžeš začít znova. No, takhle posouvat. Výborně, Kačka má pyramidu postavenou. Adam, ještě nám tady schází jeden. A je to. Takže dnešní výzva, postav si pyramidu. Takže za týden. Ahoj!